¿Y estos niños no van a rezar antes de dormir? Ay, mamá, no pasa nada si no rezan. ¿Cómo no? Pero además los vimos que fueron a la iglesia. Maminka se ptá, jestli se děti večer modlí. No, my se s dětma chodíme dívat do kostela na jesličky a babička je učí Andělíčku, můj strážníčku. Andělíčku, můj strážníčku, opatruj mě mou dušičku, opatruj ve dne v noci, ochraňuj od zlé moci. Andělíčku, strážce můj, tělo, duši opatruj.